Chcecie z Bałanki poděkovat všem organizátorům za celý ročník, podle panského mě se tak povedlo, všem rozhodčím, nejen dneska, ale za celý ročník. A vyzvih by dva lidi, Lídu Voslářovou, která dělala hodně pro podle panskou ligu. Děkujem a druhý, kdo hodně pracuje, všichni na práci vidíme pro podlepanskou ligu je Radek Žila. Takže máme přepávku za poděkování patří všem, ale víte co, zapomněli jsme na jednoho člověka, který je opravdu, ať je to, kdo je to, furt je se mnou, a to je Petr. Petr Kovášek, myslím si, že by to tam měl přijít, takže to může všem patří. Každý závodem, jediný závodem má, dost sufaný. Takže Petr, jestli tě budu poprosit. Co to má? A Petr asi jde tak. Ježíši! Asi se přelíká, ale jsem ho strašně obrat. Tak to zazvoníte. Tak. Já za toho asi